Já doufám, že to je zaostřené. Já strašně miluji podzim a celkově prostě takový cozy vibe. Vítejte u nového videa. Já jdu teďka na koně, už jsem u stáje, jdu na výšku, protože je strašně pěkně. Sluníčko hezky svítí. Skutečně mě začalo bolet v krku. Doslova jsem zdravý asi týden. 3 týdny jsem byl úplně jakože totálně sick a úplně jsem umíral. Já jsem přijel domů, jakoby je asi 3:45, ale to nevadí a jdeme dělat oběd. Obídek. Už si teda dělám obídek. Tady dělám noky. To mám z TikToku, jak jinak. Tady mám už nakořeněné maso. Tady mám ještě rajčátka, které pak přidám do těch noků. A pár dnů zpátky jsem pekl šneky. Tyhle mám lotuskové, předtím jsem pekl skořicové. A určitě si v tomhle vlogu upečeme další šneky. Já už jsem tady v kuchyni a jakoby já doufám, že slyšíte, jak to kurňák šupe a je to dobrý. Ten pejsek je super, ale prostě jedu si pro jídlo, protože mám mega hlad. Dobré asi odpoledne. Já jsem teďka stříhal záběry, co mám ze včerejška. U koní jsem byl dneska ráno, byl jsem zase na výšce. Jdeme si udělat kakao, jdeme se dívat na YouTube a potom se musím učit chemii. Nesnáším chemii, ale píšu zítra z chemie a potřebuji se na to podívat, protože to absolutně nechápu. Já jsem opět tady v kuchyni. Asi 1,5 hodiny jsem teďka jenom ležel v posteli. Díval se na YouTube. Strašně se mi chce spát, ale mám i hlad, takže si jdeme udělat nějaké jídlo. Já tady mám ještě jeden kousek kuřecího masa. Měl jsem 2. Jeden jsem spotřeboval včera a jeden tady mám na dnešek. Takže mě napadlo, že si uděláme nějakou rychlovku, nějakou tortilku, protože máme doma strašně hodně tortil. Mám už tady teda svoje jídlo. Přidal jsem tam ještě okurku nastrouhanou a dal bych si k tomu i rajčátka.
ale ty jsem spotřeboval už včera. Jdu si pustit k tomu nějaké video. Reset, ale s tím, že my jako uchováváme docela za mnou je komoda, že no teda jsem kupovala v H&M, anebo jsem, ale já z toho musím vytáhnout tu madraci, protože prý fakt prádlo vypere a teďka v těhotenství nosím vždycky rukavice. Budeme dělat, že moje skříň nepřetýká oblečením, ale já prostě pořád nemám co na sebe. A myslím si, že to známe úplně všichni, takže bylo potřeba si udělat radost. A jdeme si udělat haul. Mám tam dohromady asi 5 kousků. A jakoby ty věci ani nebyly drahé. A ještě když nebyla sleva, tak to stálo úplně nic, takže... A proč tady vůbec vlastně obhajuju? Prostě bylo potřeba si udělat radost a já hlavně doufám, že se mi nevyvíje mobil. Jako první tady tahám pruhovaný svetřík, takový kardigan. Já hlavně doufám, že mi budou dobré ty velikosti, že tak to prostě budu muset vrátit. Tady mám takovýhle svetřík a ten mi určitě bude malý. To asi nepěknu. Jako další tady máme hnědý svetr. Takovýhle hnědý svetr. Tady ten hnědý svetřík se mi taky moc líbí, takže ten si určitě taky nechám. To je takový dupe na polo a ten je mega pěkný. Tady tenhle tmavý modrý svetřík si teda nechávám, ten je moc pěkný. A teď už tady máme džíny a já jsem se strašně oblíbil nosit džíny jakoby z vonového střihu, takže první takové tmavě modré a potom to bude takové možná trošku kontroverzní. A když jsem viděl tady ty tmavé, tak ty jsem si říkal, že košík koupit, zaplatit a vypadají mega dobře. Mám na sobě svoje staré, ty zvonové džíny jakoby a zjistil jsem, že jsou úplně jiného střihu než ty, které jsem objednal, takže ty, které jsem objednal, rozhodně vracím. Takže dneska ještě skočím do H&M a vrátím to, takže moje nákupní horečka bohužel nekončí a budeme nakupovat dále. Jinak já jsem propadl trendu a taky jsem si koupil tady to lino. Ale dělal jsem si na snídani French toasty a namazal jsem je tady tím linem. A bylo to úplně boží, takže jo, už jsem toho dneska snědl celkem dost. Takže rozhodně doporučuju. A pár dnů zpátky jsme byli s mamkou ve Starbucksu a Ikea a scháním nějaký hezký nový podzimní hrneček. A žádný hezký podzimní jsem teda nenašel, ale mám teda aspoň tady ten zelený a strašně mi začalo chutnat kakao, takže si mám do čeho dělat teďka kakao. This is my outfit of the day.
si myslím, že dnešní video strávíme pouze tady v kuchyni, ale budeme péct rolky, šneky, nevím, já jsem tomu teďka začala říkat rolky. Dám zase do té náplně lotuskové máslo i do toho krému nahoře, takže si uděláme takové podzimní lotuskové rolky. Já už tady mám připravenou většinu ingrediencí, co budeme potřebovat. Tady mám misku a jako první si odměříme zhruba 180 ml mléka a dáme ho ohřát do mikrovlnky. Teďka, když jsme nalili to mléko do té naší misky, tak si odkrojíme zhruba 60 gramů másla a dáme ho taky rozpustit do mikrovlnky, ale aby nebylo moc horké, jenom ho rozpustíme. A mezi tím, co se nám rozpouští naše máslo, si do toho našeho ohřátého mléka dáme celé balení sušeného droždí. Do našeho zatím těsta přidáme zhruba špetku soli, nevím, mám tady lžičku. Přidáme tam sůl, promícháme a máme tam přidat zhruba 400 gramů nebo 450 hladké mouky. Jakoby toto má mít 1 kilo, dejme tomu, že tam je půlka, takže tam nasypeme všecko. Já tu mouku tam vždycky dávám tak jakoby od oka a hlavně ji tam dávám postupně podle toho, jakou má to těsto konzistenci. Úplně nevím, jak vám to mám ukázat, abych to nevylil. Ze začátku to míchám ještě tady touhle s tou metličkou a potom už začnu normálně vařečkou hňácat těsto. Na oběd tady mám moje nejoblíbenější podzimní jídlo. Mám tady dýňovou polévku i s opečeným toustíkem, takže já si jdu dát teďka obídek.